Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a s ní i pravidelný zpravodajský pořad studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan, u kterého vás srdečně vítám. Hlavním tématem dnešních zpráv bude dění ze švýcarského Davosu, protože tam se právě od pondělka rozhoduje o dalším politickém, ekonomickém a sociálním směru Evropy. A tyto zprávy jsou na to samozřejmě zaměřeny, protože to dění v Davosu ovlivní životy nás v Čech. Takže ještě jednou pěkný dobrý podvečer. A zde jsou dnešní témata. Klaus Schwab požaduje Marshallův plán pro Ukrajinu a není sám. Je tedy zahájen summit Schwabova Světového ekonomického fóra, na který se sjeli, řekněme, světoví lídři a nejvlivnější lidé na světě. No a summit v Davosu zahájil samozřejmě, jak jinak, než se dalo předpokládat, ukrajinský prezident Zelenský, a ten na summitu Světového ekonomického fóra požaduje na obnovu Ukrajiny 5 miliard dolarů měsíčně. Henry Kissinger, ten se taktéž objevil na tomto summitu a požaduje naopak po Ukrajině postoupení území Rusku. Světová válka a změna klimatu mají být největším nebezpečím současné doby pro svět. Tak toto vzkazuje George Soros, podle kterého by válka na Ukrajině mohla být začátkem třetí světové války. Nové perspektivy v Asii. Tak zde máme vzkaz od Lavrova, a to ten, že se Rusko ekonomicky k západu obrací zády. Frontex tak ten zveřejnil velmi alarmující čísla. Nelegální imigrace přes Středozemní moře roste rychleji než dříve. Stejně jako u korony a event 201 nebo událost 201. Opičí neštovice byly v roce 2021 součástí technologické simulace. Drtivý dopad na americký dolar. Čína a Rusko pracují na alternativách k platebnímu systému SWIFT. No a Německo, pozor, náhle schromažďuje data o nemovitostech v soukromém vlastnictví. Připravuje snad německá vládní koalice vyvlastňování soukromých nemovitostí? Německá mainstreamová média tak ty podporují přímo zločince. Fanatismus a násilí ve jménu klimatické ideologie představují nebezpečí pro občany a právní stát. No a pozor, z Afriky přichází ostrá kritika směrem k sankcím proti Rusku. Třetí svět totiž to trpí kvůli politice sankcí USA a Evropské unie proti Rusku. Pozor, opět zpráva z Německa, cvičení psy by měly stopovat na letištích osoby nakažené koronavirem. Německý ministr zdravotnictví Karl Lauterbach přichází s covidovými stopovacími psy. Finsko odmítá a od soboty nedostává žádný plyn. Německo a Itálie budou platit za ruský plyn v rublech. Tak, to jsou témata dnešních zpráv. A jdeme hned na první téma a tím je Davos. Jak jistě všichni víte, tak začal další summit Světového ekonomického fóra Klause Schwaba. Oficiální zahájení summitu
proběhlo tedy začátkem týdne. Do Davosu se sjeli účastníci z řad politiků, zástupců bank a korporací a samozřejmě samí vlivní globalisté. Právě v Davosu na summitech Světového ekonomického fóra se rozhoduje mezinárodní politika, kterou poté na základě agend vedou političtí lídři. Domácí politici jsou jen samozřejmě loutky globalistů, kteří plní jejich davoské instrukce. No a nyní si tam jeli pro nové notičky. Německá veřejnoprávní ARD, tedy televize, uvedla, že Schwab bude na summitu pro Ukrajinu požadovat Marshallův plán. A není jediný. Klaus Schwab tedy požaduje Marshallův plán pro Ukrajinu. Do Davosu na summit dorazilo zhruba 2500 hostů. Podle programu uvedeného na oficiálních stránkách Světového ekonomického fóra k hlavním tématům patří nejen další budoucí pandémie, ale také očkování, krize na Ukrajině, boj proti globálnímu oteplování a hospodářská krize, která byla záměrně samozřejmě vyvolána právě těmi, kdo sami summit připravují a organizují. Klaus Schwab podle zpráv ze začátku týdne, tedy veřejnoprávní německé televize ARD, požaduje Marshallův plán pro Ukrajinu. Na summitu promluví nejen Klaus Schwab, ale například i Bill Gates, Henry Kissinger, ten už promluvil, k tomu se dostaneme za chvilku, John Kerry, Ursula von der Leyen, nebo šéf NATO Stoltenberg, ten taktéž již hovořil. Z vrcholných evropských politiků bude mít svůj vlastní diskuzní panel rakouský kancléř Nehammer, který prosazuje nejtvrdší koronavirovou politiku v Evropě, včetně povinného očkování, nebo řecký premiér Kyriakos Mitsotakis, který taktéž podporuje velmi drsnou koronavirovou politiku. Svůj vlastní panel má k dispozici samozřejmě i ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský nebo starosta Kyjeva Vitalij Kličko. Tady jenom upozorním, že má německé občanství, protože dlouhou dobu žil tady v Německu, což není zřejmě žádným překvapením. Na závěr summitu bude hovořit německý kancléř Scholz, který ho také ukončí. Volodymyru Zelenskému se v diskuzích dostane prostoru několikrát. Na summitu samozřejmě nechybí ani šéf Pfizeru Albert Bourla. Z evropských politiků se také zúčastní nizozemský premiér Rutte, z části královské rodiny, španělský premiér Sanchez a šéfka Evropského parlamentu Malťanka Metsola. Hovořit by měl například i belgický, bulharský nebo norský premiér a mnoho dalších vysoce postavených osobností. Členové spektakulárních organizací jako Atlantická rada, Trilaterální komise nebo Římský klub samozřejmě nesmějí na summitu chybět. Řečníci z USA a Velké Británie, no tak ti mají vůbec nejvyšší zastoupení na summitu. Většina z 2500 účastníků na summitu ale nevystoupí. Zajímavá je i účast Slovenska. Svůj proslov má na davoském fóru i slovenský premiér Eduard Heger, který měl hovořit dnes na téma Evropská jednota v neuspořádaném světě. Ten však není jediným zástupcem Slovenska, který má na summitu svůj proslov. V roce 2019 byl v Davosu přítomen i tehdejší předseda vlády České republiky Andrej Babiš s ministrem Havlíčkem, který v únoru 2020 na televize Nova k údivu diváků vystavil i v reportáži této televize knihu Klause Schwaba COVID-19 The Great Reset. Letos žádný zástupce České republiky na summitu hovořit nebude. No ono je to úplně zbytečné, protože vládě Petra Fialy stačí pouze instrukce, které mají plnit tak, jak to dělala tato strana vždy nebo odjakživa.
No a diskuzní témata tak ta jsou velice zajímavá. Odkrývají totiž budoucí směrování Evropy a globálního světa. Tak například použití a účinnost sankcí, zdravotnické systémy připravené na budoucnost, tím myslí ty pandémie budoucí, budoucnost globalizace, tak tady už jim to moc nevíde. Zvláštní projev Zelenského, ten proběhl na začátku, k tomu se ještě dostanem. Diskuze s bratry Kličkovými, no tak to je trhák. Uvolnění trhu s uhlíkem. Výborně, globální akční partnerství pro plasty. Rusko, co dál? Dobrá otázka. Jakou roli hrají technologie v odstraňování CO2? Zvláštní projev Chalífa Al-Thániho, emíra Kataru. Tak tady se není čemu divit, když tam Habeck, německý ministr hospodářství, trošičku narazil, když s Katarem vyjednával o dodávkách plynu do Německa. Studená válka 2.0. Potravitny pro udržitelnou budoucnost. Pravděpodobně tam Gates představí ty svoje chemické vymoženosti. Nová éra digitální měny, takže zde máme samozřejmě přípravu na zrušení hotovosti. Držet se kurzu v opatřeních v oblasti klimatu. Samozřejmě neuhnout z Green Dealu, rasové rozdíly a zacházení s uprchlíky. Tak to zde nás zřejmě připravují na příští jaro, protože jak to tak vypadá, tak ve třetím světě bude opravdu velký hlad. Dostaneme se k tomu později. Vyrůstat v pandémii. Tím asi chtějí říct vyrůstat v restrikcích. Reakce na nové migrační toky v Evropě. Transformace klimatu v rozvíjejících se ekonomikách. Vedení v éře valících se krizí. Cesta k rasové rovnosti. Posílení světové kapacity pro řešení krizí. Nová bezpečnostní architektura na Blízkém východě. Energetická bezpečnost a zelená dohoda pro Evropu. Globální hnutí za urychlení cílů udržitelného rozvoje. Agenda pro udržitelný rozvoj 2030. Podpora odolnosti LGBTQI pomocí vlastního kapitálu. Možnost jaderné hrozby. Příprava na příští pandémii. Už s ní asi přicházejí v podobě opičích neštovic. Směrem ke globální smlouvě o znečišťování planety. Uhlíková stopa a kryptoměny. Úloha USA v měnícím se světě. Pozor! Zvláštní místo dostává Pfizer a partneři oznamují dohodu pro zdravější svět. Zdravější zřejmě ve smyslu, čím více vakcín, tím zdravější. Pozor, Saudská Arábie. Výhled. Potravinové systémy v krizi. Akční plán. No bodeď by krize nebyla, když ji teď vyvolali. Investice do přizpůsobení se klimatické změně. Výhled rozmanitosti, rovnosti a inkluze. Dále je zde cesta k dekarbonizaci letectví, vytváření sdílené budoucnosti a zdraví v centru pozornosti opatření v boji proti klimatu. Toto nejsou všechna témata. Program summitu je naprogramován na každý den od rána do večera. Tentokrát se summit koná bez zastoupení Ruska. Jak již témata napovídají, na programu je plnění cílů agendy 2030 udržitelného rozvoje, no a faktického dosažení velkého resetu. Účastníci summitu si nejedou do Davosu jen tak povídat u kafe, ale převzít si instrukce tak, jak to dělají víceméně každý rok.
Světové ekonomické fórum poskytuje pouze část informací, kterou se má veřejnost dozvědět. Je naprosto jasné, že je pro nás připraveno několik dalších, uměle vytvořených a zcela zbytečných krizí, ať už jde o migraci, pandemie nebo energetiku. Tak a v Davosu ještě zůstáváme, protože summit v Davosu zahájil Zelenský. Zelenský na summitu Světového ekonomického fóra požaduje na obnovu Ukrajiny 5 miliard dolarů měsíčně. Ukrajinský prezident Zelenský je za podporu Západu vděčný, ale na Světovém ekonomickém fóru v Davosu vyzval ze strany Západu k tvrdším sankcím vůči Rusku. Náklady na obnovu Ukrajiny odhaduje na několik miliard. A není vůbec skromný. Na obnovu Ukrajiny požaduje 5 miliard dolarů měsíčně. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v zahajovacím projevu na výročním zasedání Světového ekonomického fóra opět vyzval k maximálním sankcím proti Rusku. Podle Zelenského je nutné embargo na ruské energetické zdroje, jak uvedl Zelenský ve svém videoproslovu ve švýcarském Davosu. Zelenský opět vyzval k ukončení obchodu s Ruskem. Vyzval tedy, aby s Ruskem neprobíhal žádný obchod. Svět musí podle něj vytvořit precedens. Cituji. Historie je v bodě obratu. Toto je skutečně okamžik, kdy se rozhodne, zda hrubá síla ovládne svět, prohlásil Zelenský ve svém videoprojevu. Zelenský dále prohlásil, že Ukrajina potřebuje na obnovu kolem 5 miliard dolarů měsíčně. Podle ukrajinského prezidenta by byly zachráněny desítky tisíc životů, kdyby bylo v únoru najednou uspokojeno 100% potřeb Ukrajiny. No, Zelenský skutečně netroškaří. Zahrnul do toho zbraně, financování, tedy peníze, politickou podporu a samozřejmě sankce proti Rusku. Přitom sama Ukrajina na ruském plynu velmi dobře vydělává, jak už jsme tady měli v předchozích zprávách. Zelenský pozval na Ukrajinu zahraniční společnosti, aby se podíleli na rekonstrukci ukrajinských měst po skončení války. K financování by se měl podle požadavků Zelenského použít i zmrazený ruský majetek. Ono by se možná hodilo říct i ukradený. Předseda Světového ekonomického fóra dále vyzval k vytvoření Marshallova plánu na obnovu Ukrajiny. Předseda Světového ekonomického fóra Borge Brende vyzval k vytvoření Marshallova plánu na obnovu Ukrajiny, kde má svoji roli převzít i soukromý sektor. Tuto výzvu podporuje i, jak bylo již řečeno, šéf Světového ekonomického fóra Klaus Schwab. I bez mírové dohody, což v tuto chvíli není příliš pravděpodobné, musíme začít pracovat na rekonstrukci, alespoň v oblastech, které jsou pod ukrajinskou kontrolou, řekl Brende pro Süddeutsche Zeitung, to je německý mainstreamový deník. Má jít o infrastrukturu, elektřinu, školy, silnice a mosty. Potřebujeme Marshallův plán pro Ukrajinu. Dáme k tomu také dohromady šéfy společností pod heslem CEO pro Ukrajinu. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen chce ekonomicky slabším státům vyrovnat škody za výpadky dodávek plynu. Předsedkyně Evropské komise, tedy Ursula von der Leyen, na summitu prohlásila, že Evropská unie musí být nezávislá na dodávkách nerostných surovin z Ruska.
členské státy Evropské unie, zejména Maďarsko, by měly dostat peníze od ekonomicky silnějších států, aby se jim vyrovnaly škody způsobené výpadky dodávek surovin z Ruska. Tak a o tom, že se naprosto úplně a zcela zastaví dodávky nerostných surovin z Ruska, už je rozhodnuto, otázkou jen zůstává, kdy se to naprosto takto stane. Tak a v Davosu ještě zůstáváme, protože s docela zajímavým obratem přišel Henry Kissinger. Ten totiž to požaduje po Ukrajině postoupení území Rusku a řekl to v Davosu relativně dost nahlas. Henry Kissinger na Světovém ekonomickém fóru v Davosu navrhl, aby Ukrajina zahájila jednání s Ruskem a postoupila území Rusku výměnou za získání míru a tím zabránila další eskalaci. Na Světovém ekonomickém fóru v Davosu nyní 98-letý Henry Kissinger varoval Západ před touhou ponížit Rusko a vojensky se ho snažit porazit. To by mělo za následek pouze další eskalaci. Místo toho by Ukrajina měla zahájit jednání s Ruskem a předat Rusku ukrajinské východní oblasti. Informovali o tom například Daily Mail a nebo německý mainstreamový deník Die Welt. Kissinger tím jde v Davosu hodně zúčastněným proti srsti, ale ustoupit v zájmu míru považuje v této době za rozumné. Kissinger tím odporuje myšlenkám Zelenského, který jako první z úvodních řečníků zahájil Světové ekonomické fórum v Davosu. Zelenský prohlásil, že Západ by neměl tolerovat kroky Ruska. Kissinger považuje tento argument za příliš nebezpečný. Henry Alfred Kissinger, celým jménem Heinz Alfred Kissinger, je tedy původem Němec, ale je to americký diplomat, historik, mediální komentátor, politik a politolog německého původu. Působil jako poradce pro národní bezpečnost a později jako ministr zahraničních věcí v administrativě prezidentů Richarda Nixona a Geralda Forda. Za spoluúčast při diplomatických jednáních ohledně války ve Vietnamu získal v roce 73 Nobelovu cenu za mír, která vzbuzovala mnohé kontroverze, jelikož Kissinger mimo jiné také rozhodoval o intenzivním bombardování severního Vietnamu, které mělo zemi přimět k ukončení války. Tak to jen pro vysvětlenou. Tak a jdeme dál. Máme tady další zprávu a ta je čerstvá z Davosu, protože se nám ozval George Soros. Světová válka a změna klimatu mají být podle něj největším nebezpečím současné doby pro svět. No a podle Georgíka Soroše by válka na Ukrajině mohla být začátkem třetí světové války. Americký finančník a multimiliardář George Soros, který mimo jiné podporuje řadu v České republice působících levicově liberálních politických neziskových organizací, na Světovém ekonomickém fóru prohlásil, že ukrajinská válka by mohla vést ke konci lidské civilizace. Částečně proto, že se blíží třetí světová válka a částečně proto, že se zanedbává boj proti změně klimatu. George Soros upozornil,
Cituji, během jednoho ze svých projevů na Světovém ekonomickém fóru prohlásil tedy, že válka na Ukrajině by mohla vést ke konci lidské civilizace, o čemž informují německé zpravodajské servery Kurier a Süddeutsche Zeitung. No a Soros přímo prohlásil a nyní cituji, invaze na Ukrajinu by mohla být začátkem třetí světové války. Ale i kdyby nedošlo k jaderné válce, ukrajinská válka by mohla vést ke konci lidské civilizace, protože boj proti změně klimatu je kvůli válce na Ukrajině zanedbáván. Druhý bod se zdá méně pravděpodobný než ten první, ale důležité je, že od Henryho Kissingera po George Soroshe tito staří pánové a duchovní na Světovém ekonomickém fóru vidí válku na Ukrajině jako velké nebezpečí, nebo ji tak alespoň vnímají. Tak a nyní se přesuneme z Davosu do Ruska. Nové perspektivy v Ázii. Lavrov vzkazuje, že se Rusko ekonomicky k západu obrátí zády. Lavrov prohlásil, že Rusko přeruší a ukončí ekonomické vazby se západem. V budoucnu se Rusko bude více ekonomicky obracet na asijské země, jako je Čína, Indie a nebo Írán. Ministr zahraničí Sergej Lavrov prohlásil, že Rusko omezí a ukončí ekonomické vztahy se západem. A psal o tom například i mainstreamový velký server web.de. Před několika dny Lavrov obvinil Západ z hybridní světové války proti Rusku. Zprávu přinesl server RND. Rusko by se mělo a v budoucnu bude více obracet na asijské státy. O tom zase informovali Švýcaři. Jedná se především o Čínu, Indii a Irán jako o hlavní partnery. Ve skutečnosti se nejedná o zvrácení trendu, ale o zrychlení již probíhajícího vývoje. Čína a Rusko se k sobě přibližují. USA a Západ z toho vyvozují závěry. Nejsou to jen sankce proti Rusku, které způsobují zánik ekonomických vztahů. Co se týče hospodářské politiky, Západ je také vůči Číně stále opatrnější. Stále více společností přemýšlí o přemístění výrobních zařízení z Číny zpět domů nebo o jejich přemístění do jiných zemí, například Vietnamu. Podobné úvahy už údajně existují například u počítačového gigantu Apple. No a napětí mezi USA a Čínou z posledních let, poté urychlené koronavirovou krizí a globálními karanténními opatřeními, no a samozřejmě nyní válkou na Ukrajině, vede k rozdělení světa na nové bloky. Larry Fink, šéf BlackRock, největší stínové banky na světě, souhlasí. Doba nekontrolované globalizace po zhruba 30 letech skončila. Tak a nyní si něco povíme o migraci, protože rozhodně migrace nás bude dále provázet našimi životy a to tedy v mnohem větší míře, než tomu bylo doposud. V současné době Frontex zveřejnil alarmující čísla. Nelegální imigrace přes Středozemní moře roste rychleji než dříve. V dubnu agentura Frontex oznámila alarmující nárůst nelegálního přistěhovalectví přes Středozemní moře. V aktuální měsíční zprávě Frontex koriguje údaje z předchozího měsíce výrazně směrem nahoru a varuje před dalším dramatickým nárůstem.
Středomoří a západní Balkán se dostávají do centra pozornosti, protože nelegální přistěhovalci z Pákistánu, Bangladéše, Sýrie, Nigérie, Konga, Egypta a Tuniska se dostávají do zemí s vysokými příjmy na severu Evropské unie. Očekává se, že přistěhovalectví přes Středozemní moře v létě poroste, protože díky vyšším teplotám je méně nebezpečné pouštět se do stále relativně chladného Středomoří. Údaje agentury Frontex z aktuální zprávy odkazují na dubnový nárůst ve srovnání se stejným měsícem loňského roku, který činil 69%. V dubnu bylo registrováno 58 tisíc nelegálních přechodů hranic do Evropské unie. Počet nenahlášených případů bude pravděpodobně výrazně vyšší, protože mnoho zemí Evropské unie nemá dostatek finančních prostředků na zajištění bezproblémové bezpečnosti hranic. Nejvyšší procentuální nárůst byl potom zjištěn v severovýchodním pohraničí. V prvních čtyřech měsících roku 2022, tedy tohoto roku, došlo k nárůstu ve srovnání se stejným obdobím roku 2021, a nyní dobře poslouchejte, o 523%. K největšímu nárůstu v absolutních číslech došlo na nechválně proslulé západobalkánské trase. Zde bylo zaznamenáno 27 172 nelegálních přechodů hranic, což je nárůst o 130%. Frontex dále předpokládá, že zejména středomořské trasy budou v nadcházejících teplejších měsících frekventovanější. V západním Středomoří došlo k nárůstu jen o 2%. V centrálním Středomoří byl také relativně nízký nárůst, a to 4%. Ve východním Středomoří je naopak nárůst o 86% velmi znepokojivý. Zde vznikl zejména Kypr s nárůstem o 183%. Jedním z důvodů je cílené pašování v uvozovkách uprchlíků. Erdoganovým režimem přes Tureckem okupovaný severní Kypr do svobodné jižní části ostrova, který je členem Evropské unie. O 160% prudce vzrostla i emigrace uprchlíků přes kanál La Manche do Velké Británie. Na rozdíl od Evropské unie v Bruselu však vláda v Londýně již oznámila a přijala protiopatření, takže se očekává, že konečná čísla za aktuální měsíc zde výrazně klesnou. Tak a jdeme dál. Zajímavá zpráva týkající se opičích neštovic a korony. Opičí neštovice byly v roce 2021 součástí technologické simulace. Opičí neštovice byly poprvé identifikovány v roce 1958, ale až dosud nikdy nedošlo ke globálnímu propuknutí opičích neštovic mimo Afriku. Až nyní, na měsíc a týden, přesně rok po simulaci, který odborníci na biologickou bezpečnost předpověděli právě ve své simulaci pandemie. Mainstreamová média po celém světě jsou ve vysoké pohotovosti kvůli prvnímu světovému globálnímu vypuknutí opičích neštovic. Celá věc začala v polovině května 2022, pouhý rok poté, co Mezinárodní konference o biologické bezpečnosti, a nyní hádejte kde, v německém Mnichově provedla simulaci s názvem Globální pandémie s neobvyklým kmenem opičích neštovic, která měla podle Truth for Health začít v květnu 2022.
opičí neštovice byly poprvé identifikovány v roce 58, ale až dosud nikdy nedošlo ke globálnímu propuknutí opičích neštovic mimo Afriku, jak jsem říkal. Globální pandemie opičích neštovic vypukla přesně rok poté, co ji tedy odborníci na biologickou bezpečnost předpověděli ve své simulaci. Epidemiologové Jennifer Nuzzo a Bill Hanač se aktivně podílejí na vyšetřování. Zatím nejsou žádné závěry toho, zda jsou vůbec obavy z této pandémie oprávněné. Globální propuknutí opičích neštovic, ke kterému došlo přesně tak, jak před rokem předpovídala tedy simulace biologické bezpečnosti globálního vypuknutí opičích neštovic, se nápadně podobá propuknutí korony jen několik měsíců po takzvané události 201, simulaci pandémie koronaviru, která probíhala téměř přesně jako korona. Událost 201 pořádala Gates Foundation, Světové ekonomické fórum, Bloomberg a Johns Hopkins v říjnu 2019. Pouhé dva měsíce předtím, než se ve Wuhanu údajně poprvé objevil koronavirus. Stejně jako v případě Event 201, účastníci simulace Monkeypox zatím zarytě mlčí o účasti na simulaci pandémie, jejíž fakta se v realitě zhmotnila až o několik měsíců později. Tak a nyní jdeme na další zajímavou zprávu týkající se Ruska a Číny, ale s dopadem i na celou Evropu a dá se říct na celý globální nebo západní svět. Čína a Rusko pracují na alternativách k platebnímu systému SWIFT. Pokud by bylo více obchodů prováděno prostřednictvím alternativ k SWIFTu, vznikla by alternativa k dolaru, zaměřená na čínský yuan. Čína má velké ambice udělat z juanu dominantní světovou rezervní měnu. Po vypuknutí vojenské krize na Ukrajině byl některým ruským bankám zakázán přístup do SWIFT, která umožňuje bankám po celém světě provádět přeshraniční transakce. Zákaz omezil přeshraniční transakce pro ruský obchodní a finanční systém a ekonomicky izoloval zemi, jak uvádí Business Insider. Nyní se Rusko i Čína snaží vytvořit alternativy k hegemonii amerického dolaru. Rusko prosazuje alternativní platební systém založený na rublech s názvem Systém pro převod finančních zpráv a zkratku má SPFS. Systém byl zaveden v roce 2014. Tamní centrální banka na konci dubna oznámila, že jména účastníků bude do budoucna tajit. Čínský přeshraniční mezibankovní platební systém, který má zkratku CIPS, který zpracovává platby v čínských juanech, má také potenciál nahradit SWIFT. Podle Petra Keenana, spoluzakladatele a generálního ředitele společnosti Apex, poskytovatele plateb, který dříve pracoval s ruskou platební kartou Mir, má systém rozsáhlou síť 1280 finančních institucí. Ve srovnání s tím je síť SPFS se 400 uživateli mnohem menší. No a Keenan pro Business Insider uvedl pouze málo alternativ ke SWIFTu. Je to jeden z důvodů, proč Rusko hledá CIPS a alternativu specificky pro asijské platby. Co znamenají vůbec alternativy k SWIFT pro americký dolar? Tak toto je velice zajímavé. Podle tříletého průzkumu Banky pro mezinárodní platby, který byl naposledy proveden v roce 2019, je americký dolar hlavní měnou pro 88% celosvětového obchodu. Pokud by však bylo prostřednictvím CIPS zpracováno více obchodů,
Vytvořilo by to alternativu k systému SWIFT, v němž dominuje dolar, zaměřenou na čínský yuan. Zatímco Čína má ambice učinit z yuanu dominantní světovou rezervní měnu, je před ním ještě dlouhá cesta. A to především proto, že Peking svou hodnotu stále přísně kontroluje. Také yuan není v současné době plně směnitelný za jiné měny na světovém trhu. Poptávka Ruska po platbách za energii v rublech je významná a my se k tomu za chvilku dostaneme, protože země je energetickou velmocí. Takže vzestup alternativní měny pro průmysl by mohl mít důsledky pro globální obchodní systém ovládaný dolarem. Podle expertů se ale Rusové nestanou tak závislí na americkém dolaru a naopak očekávají obrat směrem k Číně. Tak a teď velice varovná zpráva z Německa, protože, jak všichni víme, německá politika tu českou ovlivňuje naprosto zásadně, akor když se dostali k moci pan Fiala a jeho vláda, ODSka konec konců byla vždycky zvyklá jenom přijímat notičky ze zahraničí, co má dělat. Takže se mějme na pozoru, protože Německo náhle shromažďuje data o nemovitostech v soukromém vlastnictví. A samozřejmě již panuje otázka. Připravuje německá vládní koalice vyvlastňování soukromých nemovitostí. Německý stát chce opět všechno vědět. Státní aparát chce v rámci letošního sčítání znát vlastnické poměry a životní podmínky zhruba 10 milionů občanů. Proč? Chce je snad zdanit vyšší daní. Mají být němečtí občané vyvlastněni. Sčítání v roce 2022 vyvolává nemalé obavy. Státní aparát vysílá mezi obyvatele zhruba 100 000 tazatelů, kteří mají získat informace o občanech a jejich životních podmínkách. Každý občan, který je dopisem požádán o rozhovor, se musí takového pohovoru zúčastnit. Ze zákona je každý takto oslovený občan povinen poskytnout požadované informace. Každému, kdo se po vícenásobném připomenutí průzkumu zúčastnit odmítne, hrozí trest nebo pokuta. Jsou kladeny otázky na témata bytové situace a vlastnictví domů, vzdělávání a školení, zaměstnání a migračního pozadí, jak uvádí veřejnoprávní německá MDR. Velká část vlastníků bytů a domů obdržela dopisy s přístupovými kódy pro online formulář. Jsou v nich požádáni o poskytnutí informací týkající se velikosti bytu, výši případného příjmu z pronájmu a daních z typu vytápění, jak uvádí Redaktionsnetzwerk Deutschland RND. Mnoho majitelů domů si stěžuje, že lhůty jsou příliš krátké. Na vyplnění formulářů a poskytnutí údajů mají čas jen 2 týdny. Pokud neposkytnete všechna data v této době, hrozí vám sankce. Důležité otázky zůstávají nezodpovězeny. Proč chce stát tentokrát všechno tak přesně vědět? Co je účel? Mělo by být bydlení násilně snad vyvlastněno? Měli by být pronajímatelé nuceni vzít si do bytů určené nájemníky? Tak, toto budeme samozřejmě sledovat a dáme si na to velký pozor. A v Německu ještě zůstaneme, protože si něco povíme o tom, jak zde fungují německá média. Fanatismus a násilí ve jménu klimatické ideologie představují nebezpečí pro občany a právní stát. O tom snad nikdo nepochybuje. Každý, kdo zapaluje auta, blokuje silnice,
sabotuje potrubí nebo přepadá a útočí na jinak smýšlející spoluobčany ve jménu změny klimatu, se může v Německu cítit morálně bezpečně. V neposlední řadě právě německá mainstreamová média nabízejí zločincům dostatek podpory a ochrany. Levicový, levicově radikální a levicově extremistický tábor už léta vede masivní válku proti svobodně demokratickému základnímu řádu Spolkové republiky Německo. Jednoznačně odmítají existenci státu s jeho základním zákonem, ostatní zákony na něm založenými a spolkovou strukturu. Nicméně jsou až příliš rádi, že se mohou schovávat za samotná ustanovení těchto zákonů, aby se vyhnuli trestnímu stíhání. Taková trestní opatření proti lidem z tohoto radikálního levicového spektra ve Spolkové republice Německo jsou v posledních 17 letech každopádně stále vzácnější. Příliš často jsou u kormidla politici, kteří jsou někdy extrémně vázáni na tuto velmi zvláštní klientelu, nebo ji mají dokonce v rodinách a zneužívají i svoji politickou moc. Například zabraňují trestnímu stíhání nebo vydávají pokyny k předčasnému ukončení vyšetřování. Samozřejmě bez výsledku. Na tomto zatajování a zakrývání zločinů se podílejí i levicová mainstreamová média. A co víc, nabízejí zločincům podporu nebo morální sankce za zločiny, které spáchají. A teď si uvedeme pár příkladů. Německý mainstreamový obří deník Spiegel aktuálně uděluje rozhřešení levicově radikálním pachatelům násilí. Zejména, když tito radikálové páchají své zločiny ve jménu změny klimatu. Házení molotovova koktejlu na policisty je morálně oprávněné, když se tak děje ve jménu právě změny klimatu. To platí i pro hořící auta nebo blokování silnic, stejně jako sabotáže potrubí. Pekelné a démonické akce proti fosilnímu kapitálu jsou legitimní, tak to píše například mainstreamový Hamburger Blatt. Spiegel tak ten vidí ve školách stávkujících klimatických propojkách značný rezervoár pro potenciální radikalizace. Skupiny jako Ende Gelände a pro tento mainstreamový deník jsou klimatičtí skokani dokonce zdrojem inspirace pro nás všechny v Evropě, jak se doslova uvádí v článku. Citát: vládnoucí třídy se odmítají odklonit od fosilních paliv a ti, kterým záleží na planetě, kde by se dalo žít, jsou nuceni zvýšit svůj náskok. Mělo by být jasné, kdo je za to zodpovědný. Konec citátu. To neznamená ty, kteří páchají tyto zločiny, vůbec ne. Podle deníku mainstreamového Der Spiegel jsou na vině ti, kteří tuto situaci způsobili. A pozor, nyní se přesuneme do Afriky, protože z Afriky přichází velmi ostrá kritika směrem k sankcím proti Rusku. A tady se vracíme zpátky do Davosu a k vlastně nastávající a dá se říct již nevyhnutelné krizi, kdy bude zejména třetí svět o velkém hladu. Třetí svět totiž to trpí kvůli politice sankcí USA a Evropské unie proti Rusku. Jeho africký prezident Cyril Ramaphosa přičetl německému kancléři Olafu Scholzovi litánii, ve které ho varuje, že dokonce i ty země, které jsou pouhými pozorovateli nebo nejsou součástí konfliktu, budou sankcemi uvalenými na Rusko velmi trpět. Takzvaný Západ svými sankcemi proti Rusku jednal jednostranně, ačkoliv tyto sankce mají důsledky pro celý svět.
To se týká zejména mnoha zemí Latinské Ameriky, Afriky a Asie. Pokud se zastaví dovoz obilí z Ruska, hrozí v mnoha afrických zemích krize hladu. Problémy mnoha lidem způsobují i rostoucí ceny ropy. Politici v Evropské unii a USA učinili autokratická rozhodnutí, která ignorují potřeby zbytku světa a stále věří, že jsou na morálně správné straně. Ale kdo se zeptal lidí ve třetím světě, zda jsou připraveni hladovět proti Putinovi? A kdo se zeptal miliard lidí, zda jsou ochotni podstoupit riziko třetí světové války? I kdyby nedošlo k žádné vojenské eskalaci, Západ netuší, co by rostoucí ceny ropy, plynu a potravin mohly způsobit například na africkém kontinentu. A to nemluvě o rozpoutání masivní migrace, proti které je rok 2015 jen slabým odvarem. Německý kancléř Olaf Scholz si během návštěvy Jižní Afriky nechal přečíst velmi znepokojivou litanii. Prezident jeho Africké republiky Cyril Ramaphosa ostře kritizoval politiku sankcí Evropské unie vůči Rusku, kde přímo uvedl, cituji, dokonce i ty země, které jsou pozorovateli nebo nejsou součástí konfliktu, budou trpět sankcemi uvalenými na Rusko, jak potvrdil německý mainstreamový deník Berliner Morgenpost. Ceny chleba již rostou v mnoha zemích severní Afriky a Blízkého a Středního východu. V Egyptě souvisí sociální stabilita s cenami chleba a Jordánsko získává 80% své pšenice z Ruska nebo Ukrajiny. Stejně jako mnoho jiných bystrých myslí, i jeho africká hlava státu požaduje rychlé ukončení konfliktu. Jeho africký prezident Cyril Ramaphosa přímo prohlásil, cituji, Jižní Afrika by si přála, aby konflikt skončil. Vyzýváme k zastavení nepřátelství a to musí být provedeno prostřednictvím vyjednávání a dialogu. A já k tomu jen doplním, že pokud skutečně nastane obrovský hlad v souvislosti právě s nedostatkem dovozu obilí právě z Ruska, a to se netýká jen Afriky, ale týká se to i Blízkého a Středního východu, tak tady budeme mít takovou migrační krizi, ale takovou migrační krizi na jaře, možná to začne už na konci zimy, že se z toho Evropa jedním slovem, a to bych musel vypípat. Cvičení psy by měly stopovat na letištích osoby nakažené koronavirem. Německý ministr zdravotnictví Karl Lauterbach přichází s covidovými stopovacími psy. Ona ta zpráva zní legračně, ale on to Lauterbach skutečně myslí smrtelně vážně. Spolkový minister zdravotnictví Karl Lauterbach chce jako koronatest použít i psy. Další studii zřejmě nepochopil. Šíření covidové paniky, kterou dlouhodobě přebírá i Ministerstvo zdravotnictví České republiky, se nechce za žádnou cenu vzdát a tak vymýšlí, jak ve své politice strachu a paniky pokračovat. Jedna věc, z níž nemůžete v době koronavirové pandemie obviňovat spolkového ministra zdravotnictví Lauterbacha, je nedostatek představivosti. Poté, co zcela jistě velmi zaneprázdněný politik německých sociálních demokratů vynalezl za jedinou noc takzvaný lockdown Lamačvln v němčině Wellenbrecher a předpověděl příchod vražedných mutantů na letošní podzim, nyní přináší revoluci koronového testu. V budoucnu by nedostatky ve stávajících testech měly opravit čmuchací pes.
Profesor Lauterbach na základě jedné studie prostřednictvím Twitteru oznámil, cituji, detekční psi dokážou spolehlivě vycítit a detekovat COVID. Pravděpodobně se mohou specializovat i na nové varianty. To by byl další bezpečnostní prvek pro letiště. Tweet ministra strachu doprovází první stránka 11-stránkové studie. Je posetá neonově žlutými značkami. Lauterbach evidentně přečetl alespoň titulní stránku. No, tento tweet naopak provází kanonáda posměchu. První výstřel zasáhl cíl. Cituji. Někteří psi se dokonce plánují na podzim znovu očkovat, píše jedna uživatelka. Jiní uživatelé mají strach o své psy a jiní zase o zdravotní stav ministra, zejména o ten psychický. Lauterbach pravděpodobně nečetl malé písmo studie, tedy část za shrnutím na začátku. Tam jsou totiž vypsána následující dosti zásadní omezení. Vyskytly se chyby v konfiguraci experimentů, které mohly ovlivnit výsledek. O možných variantách virů mohou autoři v podstatě jen spekulovat. V každém případě psi selhali kvůli přirozené variantě viru, jak připouští studie. Nejdůležitější zjištění si vědci schovali do předposlední věty. Cituji. V reálném prostředí se nám podařilo ověřit výsledky naší validační studie pro negativní vzorky. Ale schopnost psů rozpoznat pozitivní vzorky se nepodařilo potvrdit kvůli nízké prevalenci pozitivních jedinců. Konec citátu. Možná by měl Karl Lauterbach dočíst takové studie až do konce. Ne, že by někdo vstoupil na letiště s drogami, byl vypátrán kvůli koroně, no a po negativním testu PCR opustil karanténu se svými drogami. A Lauterbach by měl studiím rozumět. Detekční psi dokážou COVID spolehlivě vycítit a odhalit, tvrdí tento ministr. To je ale přesně to, co čichací psi neumí, jak může prokázat právě zmíněná studie. A máme tu poslední zprávu, doufám, že ji zvládneme. Finsko odmítá a od soboty nedostává žádný plyn. Řeč je samozřejmě o platbách za ruský plyn v rublech. Německo a Itálie za to budou platit za ruský plyn v rublech. Německo a Itálie nyní dávají místním energetickým společnostem zelenou k otevření účtu pro převod eura na rubl v ruské Gazprombank. Agitátoři a váleční štváči ve Scholzově administrativě v Berlíně a v Evropské unii v Bruselu utrpěli vážný neúspěch. Itálie i Německo dali místním energetickým společnostem zelenou k otevření účtu u ruské banky Gazprom, aby mohli platit za ruský plyn v rublech, informovala o tom agentura Reuters s odvoláním na bruselské zdroje Evropské unie. To je osudová zpráva pro podporovatele a zastánce extrémních sankcí uvalených na Rusko, z jehož řad se téměř denně prostřednictvím médií šíří nové návrhy na další obchodní omezení a zákazy. Protože ani před tímto rozhodnutím sankce proti Rusku nespůsobily rublu zamýšlené škody. Naopak, rubl je v současnosti silnější než před začátkem ukrajinské války a Rusko záměrně pevně drží rubl pro mezinárodní platební transakce prostřednictvím opatření finanční politiky. To zaručuje vysokou a stabilní cenu. Kdo chce totiž kupovat ruský plyn, musí zaplatit cenu v rublech. Vyhledávaný nedostatkový rubl je také drahý rubl. Finsko odmítlo platit za své dodávky plynu z Ruska v rublech a znovu toto rozhodnutí pevně potvrdilo. Od soboty proto ruští producenti plynu ukončili dodávky do Finska. Dodávky budou obnoveny
až po provedení plateb v rublech, jak zopakovala své rozhodnutí ruská společnost Gazprom. Tak, poslední zprávu jsme, vážení a milí posluchači, stihli. Tak, já vás jenom rychle pozvu na páteční vysílání. Tam si rozebereme vůbec celkovou situaci, co se týče plynu, protože mám velice zajímavé informace, co se týče Německa, takže si to proberem a mně nezbývá nyní nic jiného, než se s vámi rozloučit a popřát vám pěkný a příjemný poslech.